našem zpravodajství vám pravidelně přibližujeme činnosti jednotlivých odborů Městského úřadu v Kralupech nad Vltavou. Dnes to bude odbor správy majetku. Tento odbor řeší otázky spojené s majetkoprávními záležitostmi města. Tuto činnost můžeme rozdělit do těchto okruhů. Prvním okruhem činnosti je převod majetku dle zákona číslo 172/91 sbírky o přechodu některých věcí z majetku České republiky do vlastnictví obcí. To znamená, že podle paragrafu 1 tohoto zákona převádí obec na sebe vlastnictví k nemovitému majetku, který dříve náležel právem hospodaření bývalému Národnímu výboru. Podle paragrafu 2 se řeší veškeré převody historického majetku, který obec vlastnila ke dni 31.12.1949. Odstátnění tohoto majetku je velmi náročné a komplikované vzhledem k tomu, že v minulosti byly pozemky svévolně scelovány do větších půdních celků. V současnosti je značným problémem finanční hrazení nákladů spojených s vypracováním geometrických plánů, identifikací parcel a v nemalé míře i vyhotovení čestných prohlášení notáři. Tyto podklady jsou nezbytně nutné pro zápisy vlastnických práv k nemovitostem do katastru nemovitostí a proto se provádí jednotlivé akce postupně systematicky. Nejvíce historického majetku je převáděno z bývalého státního statku Veltrus. Zde bychom mohli upozornit například na převod dvora Strachova a přilehlých poví. Díky této akci město získalo do svého vlastnictví cenný majetek, se kterým si nyní může samohospodařit. Také rozsáhlé plochy lesních pozemků byly vráceny městu od středočeských státních lesů a též se majetkoprávně řeší. Jakmile jsou specifikovány hranice jednotlivých lesních celků. Jednou ze zajímavých převodních akcí historického navrácení majetku byl převod budovy nemocnice. Město tím získalo kontrolu nad tímto objektem a neprodleně zahájilo nezbytné rekonstrukční práce, které budova již vyžadovala, aby sloužila svému účelu. Do majetku města jsou dále převáděny dle paragrafu 3 a paragrafu 5 domy a pozemky tvořící jeden funkční celek, k němž právo hospodaření náleželo organizacím. K těmto organizacím patří například okresní bytový podnik a technické služby města. V souvislosti s vlastnickým právem k získaným obytným domům a zapsáním na list vlastnictví mohlo město požádat Ministerstvo financí o poskytnutí dotace k zateplování panelových domů. Zároveň byly zahájeny první etapy prodeje bytů do soukromého vlastnictví. Druhým okruhem činnosti odboru správy majetku je řešení restitučních nároků oprávněných osob. Fyzické osoby uplatnily restituční nároky vůči městu v souladu s těmito zákony. Zákon číslo 403/90 sbírky o zmírnění mimosoudních rehabilitacích některých majetkových křiv. Zákon číslo 87/91 sbírky o mimosoudních rehabilitacích, zákon o úpravě vlastnických a jiných vztahů k půdě a jinému zemědělskému majetku a zákon číslo 30/96 sbírky, kterým se mění a doplňuje zákon o půdě 229/91 sbírky. Tímto zákonem prakticky se prodloužila lhůta pro uplatnění restitučních nároků až do 31. prosince 1998. Na základě těchto restitučních nároků byly sepsány dohody o vydání nemovitostí nebo dohody, kterými se pouze uznal nárok oprávněných. To znamená, pokud byl pozemek zastavěn stavbou, nárok sice byl uznán, pozemek však nebyl vydán. Náhradu za tyto nemovitosti nese dále stát. Zákonem termínu uplatnilo restituční nárok vůči městu 71 žadatelů. Z tohoto počtu 8 nedoložilo oprávněnost svého nároku. K 31. březnu tohoto roku je přibližně 90% případů dořešeno. Zbylé případy řeší odbor ve spolupráci s Pozemkovým úřadem nebo Pozemkovým fondem České republiky. Prodloužením restitučního zákona však byla znovu otevřena možnost uplatnění nových nároků. Třetím okruhem činnosti odboru jsou prodeje a pronájmy nemovitostí. V oblasti prodejů se žádosti o odprodej pozemků z majetku města řeší průběžně s došlými žádostmi. Po prošetření a vypracování potřebných podkladů je žádost zveřejněna na úředních deskách města v souvislosti a v souladu se zákonem číslo 367/90 sbírky, ve znění pozdějších předpisů a předána jednotlivým komisím k vyjádření. Jedná se o komisi výstavby, životního prostředí a realizace, v některých případech i komise požární nebo dopravní, až po komisi majetkoprávní. Každá žádost o odprodej jakékoliv nemovitosti je předložena městskému zastupitelstvu ke konečnému rozhodnutí o prodeji.
Pokud je prodej schválen, je žadatel vyrozuměn o dalším postupu k zajištění komplexní dokumentace potřebné k sepsání kupní smlouvy a jejím výkladem do katastru nemovitostí u katastrálního úřadu v Mělníku. Pokud se jedná o prodej pozemku určeného k výstavbě rodinného domu nebo pro podnikání, je nejprve s žadatelem sepsána nájemní smlouva do doby nabytí právní moci o kolaudaci stavby. Tím je jištěn záměr, pro který byl pozemek prodán. Na posledním veřejném zasedání městského zastupitelstva byl schválen například prodej části pozemku 36/1 v katastrálním území Lobeč v prostoru Cukrovar pro výstavbu nové administrativní budovy finančního úřadu. Finanční úřad doposud sídlí v budově číslo 6 na Palackého náměstí, ale prostory již nejsou pro jejich potřeby dostačující. Z těchto důvodů se rozhodli pro novou výstavbu budovy, která vzhledově bude připomínat objekt Kaučuku, který je přímo za městským úřadem. Odbor správy majetku řeší též pronájmy pozemku a některých nebytových prostor. Jedná se především o dům číslo 352 v Přemyslově ulici, pronájmy dvora Strachov, pronájmy pozemku za účelem zřízení zahrádky, pronájmy pozemku pod stánky s prodejem ovoce, zeleniny, novin a časopisů a pronájmy na různé podnikatelské účely. Veškeré místnosti ve vlastnictví soukromých osob, které jsou určené k provozování obchodu a služeb, může majitel pronajímat pouze po předchozím souhlasu města, jinak nájemní smlouva je neplatná. Tento souhlas též vyřizuje odbor správy majetku a každé čtvrtletí je přehled veškerých žádostí těchto pronájmů předkládán městské radě. Čtvrtým okruhem činnosti odboru je vybírání poplatků za užívání veřejného prostranství. Dle zákona číslo 565/90 sbírky mohou obce vybírat různé poplatky. Například na odboru správy majetku se vyřizuje poplatek za užívání veřejného prostranství. Poplatek se vybírá za zvláštní užívání veřejného prostranství, kterým se rozumí umístění zařízení sloužících k poskytování služeb, umístění stavebních, prodejních zařízení, dále umístění cirkusů, lunaparků a jiných obdobných atrakcí, nebo užívání tohoto prostranství pro kulturní a sportovní akce. Z akcí, které se pořádají na veřejném prostranství bez vstupného nebo jejichž výdělek je určen na charitativní a veřejnoprospěšné účely, se poplatek nevybírá. Poplatek za užívání veřejného prostranství platí fyzické i právnické osoby, které zábor veřejného prostranství užívají způsobem již řečeným. V této oblasti odbor úzce spolupracuje s městskou policií, která kontroluje placení jednotlivých záborů. Odbor správy majetku dále povoluje vstupy stavebníkům na pozemky v majetku města v průběhu stavebního řízení. V neposlední řadě odbor spolupracuje s finančním úřadem v souvislosti s hlášením daňového přiznání svého majetku nebo s vyřizováním převodů daně z každé nemovitosti. Závěrem možno uvést, že na všech pracovních úsecích odboru bylo po roce 1989 vynaloženo mnoho úsilí k získání přehledné evidence k obecním pozemkům se začleněním k historickému majetku pod městskou správou a tím byl zabezpečen jejich zápis na aktuální list vlastnictví pro město Kralupy nad Vltavou u katastrálního úřadu Mělník. Na druhé straně byla restituentům poskytována užitečná pomoc při uplatňování jejich oprávněných nároků, v nichž pak dále rozhodovaly státní orgány. Velkou pomocí odboru bylo využívání počítačového systému, který byl na úřadě zaveden. Tuto pomoc odbor hlavně uvítal po stránce evidence nemovitého majetku, jehož aktualizaci městu poskytuje katastrální úřad Mělník dvakrát do roka. Vedoucí odboru je paní Naďa Přicháčová.